6. třídě dělá referát, tak plejpák měl 4 metry. Místo. Eliško, líbí se ti tady? Ano. Nám se to za poslední roky drahuje zemní míst. Ne? Furt Míša. Ukaž nožku. Jako místa. No. Tam dám fotku komu. Musíš najít právě. Fíla držák a jeho ležák. Asi místo tady bylo. Si to všichni odškrtneme, abychom tak co, Míša, kolik peněz jsi nejvíc utratil za tenhle výlet a za co? Hele, já jsem vůbec neutrácel, vůbec, jako, právě. My tady žereme jenom paštiky a rohlíky. A co třeba to auto? My tady auto nemáme, jsme přijeli vlakem. A já jsem ráda udělat tabulku, že nebudeš mít tabulku, ale jenom kolonky, ale to toho odškrtává. Chodili z okna. Budeš sedm míst, víš co? A teď jde před tou naší dovolenou, to tak odškrtává. Ahoj, kamčo. Ahoj, Ráďo. Tak jak bys si zhodnotil dnešní den? Dnešní den byl velice příjemný. Co se ti nejvíc líbilo ze zvíře? Kapučino. A Janča? Janča je moje nejoblíbenější zvíře. Jo? Jakmile její divokost vzroste, tak je to neukojitelné. Je to šelma. A co je pája? Pája? Dravec. Dravec, jo. Tady, když mě chytí, tak já nemůžu. Na mě se nevyspěl. A co nám povíš ty? Mám držet hubu a krok. Co dneska budeš pít? Dneska budu pít s kockou, s kolou, ale poměrně málo. Áďo, co na to říkáš? Plán je jasný. A kde je Dan? U pesa. Jo? Je čistotný. To je šikovný. No, taky není moc příjemný. Mám to stejný. Tak to máš ho menší. Asi pravák, že jo? Bacha, kamera. To ne já. Kláry, u kálavu. Co máš, tebe něco kouslo? Kláry, co auto? Co myslíš? Tady auto nemáme. Natočte klíče. Máš ze strany, kde jsou ty klíče? No, teď nemáš. Nestanu. Není? Natočte klíče. Není.
Ty máme teď Janu Kuchařovou, jo? To je velice, to máme jako ráda. Gregorovou. No, Gregorovou vlastně, takže no. Já bych potřeba projít a vám přidat na Instagram video. Když tam přidáš moje fotku. Kam máš přidat video? Na Instagram normálně, jako na těch klasických. Na klasických? No. No, ale já jsem chtěla dát jako galerii. Need you 100, need you 100.